Zdravíčko, vítejte u čtvrtého dílu Let's Play na hru Diablo 1. A dnes se podíváme do čtvrtého levelu, pokud mě paměť neklame. Jo, čtvrtý level. Nechápu, proč se mě to v tom menu vždycky tak seká. Když jsem to natáčel poprvé, tak to vůbec nedělalo. To možná novější verze Frapsu, no, ale to by měla být zprávě, že ještě lepší. No, nevím, čím to je, opravdu nevím. Ale moc mě to neštve. Tak jo, čtvrtý level. Počkejte, já to mám nějak potichu. Já si nastavím na sluchátkách zvuk, dobrý. Moment. Dobrý, jo. Mělo by to... Ježiš, já držím caps lock místo shiftu. Mělo by to být nějak vyvážený. Teď jsou tady červený skřeti. Jsou tady opět tyhle červený kostry, jsou tady opět tyhle Shadow Beast a jsou tady prdelky, což jsou tyhle ty zneviditelňovací. No já jim aspoň říkám prdelky, prostě už takhle jsme jim říkali od jak živa. S bráchou, jo. Jo, to byly ty léta, když jsem chodil ještě do školky, hrál jsem Diablo 1. Tak jsme tady ty nepřátelé pojmenovali prdelky. Svitek léčení vezmu. Já jsem něco chtěl říct. Jo, že tady budou mít bose, buď ty. Počkat, ty červený skřeti tady mít bose nebudou. To už jsem zabil. A nebo je nějaký další, který se bude akorát jmenovat jinak a bude vypadat stejně, ale nevím o něm. A nebo tady budou mít bose ty fialový. A nebo tady budou mít bose ty krysy. A nebo se úplně pletu. A budou tady mít bose tyhle netopíři, který vůbec nám rád. Protože tyhle ty, když se zraníte, tak oni se občas teleportujou za vaše záda, což není moc příjemný. A hlavně ten jejich boss. To je pak úplně... na prd. Slušně řečeno. A nic tam není. To je vždycky takový... frustrující. Moment. Tak, v pohodě. Byli jsme bohužel vyrušení, ale... Ani jsem to nemusel vypínat, protože to byla vteřina. A kostra, ona nebyla vidět. Přísahám. Jej, tady je to slepý. Kudy mám jít dál? Jo, tam u spawnu. No, ne u spawnu, ale u schodiště. Jo, já jsem pozbíral cestou nějaký věci. A spíš to budu vyhazovat. Mám za sebou jenom z důvodu, kdybych náhodou nic nenašel. Tak abych, až půjdu na svět, tak abych mohl aspoň něco prodat. Zatím s flaškama jsem na tom dobře, nejsem na tom, že by mi docházeli. Zdá se mi to? Ne, tam je pochodeň. Světlo, očkat, lezu takhle do dveří. To bude nejvíc taktický, no. Taktičtější by bylo, kdybych zavřel ty dveře a postřílel je přes mříže, ale to by trvalo díl. Takhle to je rychlejší a stejně mě ani nezranili. Hahaha. Nebo možná jo, a já jsem se vyléčil tou... tou helmou, tím lifestylem. Už mám poničený look, což bych chtělo. Chtělo by to ten další level, abych mohl mít tam ten hustej úplně. A škoda, že je na něm magie a ne něco lepšího, třeba dexterity nebo vitalita nebo něco prostě úžasného. Jsou tam za mřížema a já určitě osvobodím a půjdu. Zatím se žádný neteleportoval, takže vám nemůžu ukázat, jak funguje ta jejich schopnost. Ale pokud tady budou mít bose, tak ty se budou teleportovat jenom výhradně jenom teleportovat, protože to jsou jakoby minioni prostě, ty se jenom teleportujou. Hele, svitek do města, ještě to má dvě životnosti. Dvě životnosti. Tak, budete něco? Jo, peníze! Je pěkný, když v těch truhách a sarkofázích něco nacházíte, protože když to otevřete a nic tam není, tak je to takový... mám ale smůlu. Já tady leží flaška na manu, ani brát nebudu, kašu na ní. Stejně se prodává jenom za 12, au! Za 12 zlatých, tam je stojí za to, abych chodil za tou čarodějnicí. Shadow Beast, umři. Tak co, už to má jenom, a pořád to má dvě životnosti, tak to je v pohodě. Zatím, když to jako u sebe ještě jeden luk. Haha, je na tom past, odkud ale vyletí. A, já jsem naběhl rovno do ní. Ne! To si uložím, to určitě bouchne a zraní mě to hodně. Dobře, tak ten sud už ničit nebudu, načtu si to. Zkusím zničit tohle. Haha, flaška. A na ostatní kašlu.
I když mohla by tam být kostra, a to znamená XP. Dobře. Aha, takový damage. A co, byly tady peníze a dobrý svitek, aspoň využiju tohle na léčení. Cajk, uložím to. Knihovna? Jo, knihovna. Taková pidí knihovnička. A jo, mají tady bose. A mně za chvilku dojde ten luk. Pojď, vypadni, musím utíct. Kolik má životnost? Dvě? No, tak ještě chvilku vydržím. Když tohle jediná cesta dál, nemůžu to být. No, jinak já ho stejně chci zabít toho bose. Au. Do těch dveří. Tak na mě může jenom jedna krysa. Za chvíli mi dojde luk. Musím si připravit ten druhý. No, jenom tak. Ono se to určitě sekne, až mi tady ten luk zmizí. Když se rozbije. Dobrý. LOL! LOL! LOL. Tak počkat. Fuj. Tak mám tady ten hustý luk, který má velký rozptyl, co si mi nelíbí. A tady jsem našel tenhle zlatý. Ten myslím, že střílí ohnivý šípy. Tohle je lepší než tohle. No, uvidím, až ho identifikuju, tak možná bude mít větší damage. Ty brdě, unikátní lovecký luk. Není to nádhora? Yeah. Já jsem hloupej. Ale nic. Nic. Inferno, to se můžu naučit, proč ne? Využiju aspoň tu manu. Tak co? Hodilo by se mi jedno kouzlo, na kterém by bylo... Teda co? Kouzlo Town Portal, že bych nemusel furt tahat svitky. A zase bych musel tahat flašky na manu, když se to tak vezme. Cipni! Umři! Z druhé, myslíš, že se schováš, jo? Tak to se mýlíš, chlapečku, to se mýlíš. Schoř. Jo, dá to damage. Uspokojující. Killu schopný. Tady to slepí. Jep. Počkej, tak mám jako jít. Kudy mám jít dál? Jo, ještě tamhle, aha. To musím úplně zase na začátek. Ve čtvrtém levelu můžete dostat dva questy. Já můžu tady být takovej kozel, který chodí po dvou a má palcát. A může tady být taková místnost s jedním skřetem, který původně není nepřátelský, ale vy ho můžete rozhněvat tím, že mu nepředáte takový znak. A i když mu ten orb dá, takový ten znak dáte, tak on se stejně spikne a bude vás chtít zabít, takže je to hajzl. Se mi zdálo, že jsem tam něco viděl. Ne? Tak ne. Jo, mám místo. Vezmu to. Že je to kouzelný. Hele, knížka. To něco znamená, že se pak... To znamená, že pak narazím na nějakou... Wait a second. Tahle knížka... Když je tady tahle kniha, tak možná ještě najdu úplně všechny ostatní knihy. A možná se mi v 13. levelu objeví taková hezká místnost, kde bude takovej nepříjemný boss, ale budou tam možná pěkný brnění a zbraně. A pokud tam bude nějaký luk, tak by to bylo dobrý. Ale to je ještě daleko, jako 13. level. To už jsou úplně jiný lokace. Hej, to je ten... Ne, to jsou ty netopíři, co se teleportujou. Zavři. Zatím se ne... Jo, už jsou tady. Vidíte? Já vám to říkal, že se teleportujou. Ne, je tady boss. Umři. Au. Běž ode mě. Ha, knížka. Nechci žádnou knížku, ale přečtu si ji, když jinak nedáš. Umím blesky. Počkat, když je spálím, tak by je to nemělo teleportovat. Jo, to nefunguje, hahaha. Skočte v pekle. Došla mi mana, dokonce jsem v mínusu. Škoda, že jsem tam tu flašku na manu nevzal. Máte jedno. A mám tu žlutou, no jasně fialovou. Ding. Sakra. Pozor. Poklad? Jo, 24 zlatých. To je poklad.
Helma, nechci. Kdyby byla zlatá, tahle cap, tak bych se asi plácnul do hlavy, protože ta je nejlepší helma pro kouzelníka, kterou můžete najít. Ale dokud nenajdete takovej oltář, takovou svatyni, která zvýší životnost, tak tu helmu prostě nesmíte nosit, protože ona má jen jednu životnost a úplně hnedka vám ji rozkřápou. Já jsem ji našel asi třikrát jenom za celou tu hru, za celou tu dobu, co hraju tuhle hru. Jmenuje se to Thinking Cap a dělá to, že vám to zvedne level všech kouzel o 2. Takže jsou pak daleko silnější a můžete překročit i hranici, což je 15. A ještě spolu s dalšíma předmětama myslím, že můžete dostat level kouzla až na 20, nebo na 19 aspoň. Počkat, 2. No, na 20 minimálně. Ne, počkat. Jo, na 20. 20 nejméně. Protože můžete mít archandělskou hůl, která to zvyšuje taky o 2, pak brnění to dává o 1, anebo můžete najít takový palcát, který to zvyšuje taky o 1. Jo, Dreamfall se jmenuje, nebo Dreamfang, já už nevím. Dreamfall. Dreamfall, the longest journey. Hell yeah, já jsem ještě pořád nenašel vchod do pátýho, ne, nezaskřeské. Jo, dobře, už jsem se zamotal. Do pátýho levelu. Vychlast tam tuhle žlutou lahvičku, která vypadá jako močky, což mě moc... Což je znepokojující. Vypadá to jako jet na myši. Ještě, že nejsem myš. Jo, takže tady budu mít ten quest s tím skřetem. Jo, je to přesně ono. Tam je truhla. Tady je ten skřet. Snotspiel. Čau, Snotspiele. Hey, you that one that kill all. You get me magic banner or we attack. You no live with life. You kill big uglies and give back magic. Go past corner and door, find uglies. You give, you go. Já jsem měl to, stáhnout češtinu, abys... Všemu jsem rozuměl, všechno bych mohl přeložit, ale nechce se mě. Hej ty, co zabijíš všechny okolo? Přineseš mi kouzelný věc? Kouzelný odznak nebo něco? Nebo mi zautočíme? Zabiješ ošpiváky a přineseš nám kouzelnou věc? Jinak to tedy dojde živý. Dojde živý. Ne. Těmhle říkám tluž, to prdí. Tak. Teď tam na výběr. Skrte. Tohle fuj. To je velký, je těžký. Buď mu to odnesu a on mě napadne a já z toho nebudu mít vůbec nic, anebo to zanesu jednomu... Jo, zanesu. To zanesu tomu chlapíkovi, tomu majiteli té taverny, noclehárny ve vesnici. On mě za to dá takovou helmu, kterou prodám, ale budu mít za ní 1000. Tak. Mám něco, co chci prodat u čarodějky? Ne, takže dobrý, nemusím to tady zahazovat. Ještě se podívám. Nope. Jo, tady hec, vidíte? Ogden, the tavern owner. Jo, vlastník té taverny. Jo, zrušil jsem kletbu toho krále a teď mi dej helmu. Jo, že jsi slyšel divný zvuky a tak a škrábel ti na dveře a ukradli ti tady hec tu věc, kterou ti nesu. Jo, a teď ti nesu. Jo, a díky. Tady mám helmu. To je taky pro kouzelníka, myslím, že tahle helma. Nebo ne. Hello, my friend. Stay a while. Flame dart, jo, ten luk střílí plamený ty. Šípy. Není to jenom pro kouzelníka, ale ona snižuje to o 3 armor. Ale jinak má kladný věci, no to nechci. Ji prodám. Jo, já budu mít hustý prsten. Jaký to má damage? Fire hit, fire arrow damage. Chance to hit 20 a fire resistance. Jaký mám damage? 7 až 10 a s tímhle mám 6 až 15. Já si tady ten luk nechám a budu s ním pak třeba bojovat pozdější chvíli. Já chci střílet ohnivý šípy, to je hrozně pěkný. Tak tyhle věci můžu prodat, co? No jo, to můžu. Tu helmu prodám, za to je 1000, co nic. Prodáváš něco hustýho? Nope. Next, sword. Co byl to první? Sword. Nechci, díky. Tak já se zdu. Počkat, ještě tady nechám peníze.
který se stakujou jen po 5000. Myslím, že v tom Hellfireu se stakujou aj po 10. A to si nejsem jistý. Ten kovář mě zadal ještě quest, až budeme v katakombách, což bude další lokace v 5. levelu, kterou vidíte. Tak tam mám za úkol najít takovej magický shooter a on mě z něho vykoval úplně hustý prsten. Teď si můžete všimnout, že se tady hec otevřeli zdi a ty skřeti budou teďka už rovnou nahněvaný a bez jakýhokoliv rozhovoru do mě budou. LOL! On šel na jednu ránu, ne? Hej, ten plamenej luk je nějaký hustý. Já jsem ho většinou nenašel jako takhle brzo, ale našel jsem ho spíš v pozdějších fázích, nebo jsem ho našel za jiný to, za jiný povolání. Hej, to je mazec. A ještě to svítí, to je pěkný, to je bonus. A on dropnul knížku, ten, to je fakt na schvál. Ta hra dělá takový na schvály. Kdybych hrál za kouzelníka, tak budu nacházet meče, sekiry a všechno a... Ne, teďka prostě si hraju za lučišnici, tak budu dostávat knížky. Není problém, no nic, tady se s váma rozloučím. To odnesu pak na svět. Tady se s váma rozloučím, uvidíme se u dalšího dílu a do té doby se mějte hezky česky. A zdarec!